Po první třetině mám u mikrofonu Honzu Koláře. Honzo, tvé hodnocení první třetiny. 1-0, myslím si, že bude pozitivní, ne? Jo, určitě je to dobrý vstup. Myslím si, že ten gól byl důležitý, že vyplynul z té naší snahy a musíme si dávat pozor, protože oni jsou dost nebezpeční, ale myslím si, že to nasazení od nás dneska je v pořádku a musíme v tom vydržet. Myslím si, že Karel Vejmilka, jeho první extraligový zápas v brance, naprosto bez problému, hodně mu pomáháte, je to tak? Vypadá dobře, snažíme se samozřejmě mu co nejvíc pomoct, nějaký střely jsme tam zblokovali, to určitě mu pomůže, že tam do těch závarů potom se nedostáváme, ale předvedl tam parádní výkony a musíme mu pomoct, aby takhle vydržel. Honzo, děkuji moc, běž se připravit na další třetinu, držíme palce.